Všichni víme, že žádání o zvýšení platu je komplikované a neexistuje jednotný návod, jak ji dodržovat. I když uděláte vše správně, není zaručeno, že uspějete. I přesto bychom vám chtěli v následujících ukázkách předvést pár tipů, které vaše šance na úspěch zvýší, a taky pár těch, které vaše šance pošlou nekompromisně k ledu. Steve Sanders je ředitelem společnosti. Firma se nachází v nepříliš příznivé finanční situaci a přemýšlí o úsporných opatřeních. Kelly Taylor je začínající sales managerkou. Ve firmě pracuje již 2 měsíce, zatím bez viditelných úspěchů. O zvýšení platu žádala již minulý týden bezúspěšně. Je pátek odpoledne, Kelly má rozvernou náladu a jde to zkusit znova. Dobrý den, šéfe. Tak pohodička, co? Takhle pátek odpoledne. Můžeme přidat? Prosím. A vy se jako divíte? Minulej týden jste přidal Valerii a to furt chodí pozdě a navíc spí se starým Volšem v obchodního. Tak to poslední jsem jako neslyšel. Kudy byste si představovala? Tak víte co, když Valerie je 5, já si myslím, že 7 bych si zasloužila. To snad nemyslíte vážně? Ježiši, na pořádnou dovolenou nemůžu jet. Starý mi neplatí alimenty, já to dítě nějak živit musím. A vůbec. Za prvé, tohle si proboha se odneste. Za druhé, myslím, že roznášení pomluv rozhodně nepřispívá k dobré firemní kultuře. Za třetí, ano, Valerie dostala přidáno, ale ona mi udělala výborný obchod. Zatímco vy jste urazil jednou z našich největších klientů, což by mi značný dopad na celou finanční situaci naší společnosti. Vůbec vaše chování neodpovídá ani standardům naší firmy, ani standardům běžného slušného chování. Nevidím tedy jediný důvod pro zvýšení vašeho platu. Takže vy mi teda fakt nepřidáte? To tedy rozhodně ne. No dobrý, no. Naschle. Naschle. Jak jste mohli vidět, tento způsob nebyl příliš povedený a rozhodně nevedl k požadovanému zvýšení platu. Následující ukázka vám předvede, jak postupovat lépe. Donna Martin je ředitelkou společnosti. Firma je stabilní a prosperující také díky loajálním zaměstnancům. Brandon Walsh je úspěšným vedoucím obchodního oddělení. Ve firmě pracuje již 3 roky, plat mu byl naposledy zvýšen před rokem. Dobrý den, pane Brandone, už vás očekávám. Posaďte se, prosím. Děkuji. A zeptám se, jaké bylo školení minulý týden? Školení bylo přínosné a hodně zajímavé. Ale nyní proč jsem tady? Jak jsem vás již informoval, rád bych s vámi projednal otázku mého platu. Myslím, že minulé čtvrtletí bylo pro naši firmu velice zajímavé období a zajisté se shodneme, že jako vedoucí obchodního oddělení mám na tom nemalý podíl. Můžete mi ukázat nějaké konkrétní výsledky vaší práce? Určitě. Za minulý měsíc jsem získal 2 nové zákazníky, čímž jsem zvedl obrat o 250 tisíc korun, což je SD. A také jsem byl pověřen vedením team buildingu, čemuž věnují další čas a je to také větší zodpovědnost. A o kolik byste se tak představovala zvýšit plat? Myslím, že adekvátní zvýšení mého platu by bylo 5000 korun měsíčně. Dobrá, tedy tak domluvíme se, že bych vám plat navýšila o 3000 a dál byste mohl využívat mobilní telefon a firmní automobil k osobním účelům. Ano, to je zajímavá nabídka. Tak já jsem ráda, že jsme se domluvili. Děkuji vám. Děkuji. Nashledanou. Nyní bychom si shrnuli pár zásad, které je dobré dodržovat. Objektivní dosažené výsledky, nevyhrožovat, neporovnávat plat s kolegy, neříkat o svém záměru kolegům, domluvit si schůzku předem a správně ji načasovat.